Když jsem o tom přemýšlel, myslím si, že hodně záleží na tom, jestli lidé ve společnosti mají nějaké pozitivní vzory, u kterých prostě ty prvky občanské statečnosti evidentně byly. Takže z historie nedávno minulé právě pan František Kriegel, který se postavil tlakům na to, aby podepsal moskevské protokoly, tak si myslím, že je právě takovým příkladem člověka, který jaksi nepodlehl tomu tlaku státní moci. A mám za to, že ta míra té statečnosti v rámci společnosti může souviset s tím, jak moc vlastně lidé znají vlastně tyto pozitivní vzory a nakolik jsou pro ně prostě inspirací v životě. Přestože jsem také následně pak obdržel tu cenu Františka Kriegla za odvahu, za statečnost, tak se přiznám, že ze svého pohledu, když jsem vlastně byl v té situaci na Státním fondu životního prostředí, tak to, že jsem se třeba rozhodl nahrávat některé schůzky s panem poradcem, s panem ministrem, kde právě byly ty korupční tlaky, tak jsem to tehdy nepovažoval za nějaký akt velké odvahy, spíš na základě svých dřívějších zkušeností v Komisi pro cenné papíry, kdy také bylo nutné monitorovat rozhovory mezi obchodníky s cennými papíry a jejich klienty, tak jsem to bral jako takový samozřejmý prvek získání důkazů. Pochopitelně preferoval bych, kdyby tyto důkazy zajistila třeba Bezpečnostní informační služba nebo policie, ale právě díky tomu, že jsem se nejdříve pokoušel kontaktovat jak ministra vnitra, tak pana premiéra a ani jeden z nich de facto nezajistil nějakou součinnost těchto bezpečnostních složek, tak jsem to bral vyloženě za určitou nouzovou situaci a říkám, tehdy jsem si to příliš nějak nespojoval s nějakou odvahou. Jo. Samozřejmě díky obsahu těch nahrávek, kde prostě byly zmiňovány některé praktiky z Lesů České republiky, tak jsem měl určitou obavu, aby právě ty osoby, kterým jsem nešel na ruku a kterým nebyly převedeny peníze do těch bank, co učil pan poradce a podobně, tak jsem měl obavu, že může nastat nějaká odveta. Ve chvíli, kdy už potom tyto nahrávky byly k dispozici médiím, tak ten strach, řekněme, opadnul, protože bylo jasné, že případná odvetná opatření by neměly příliš velkého významu, když už kopie těch nahrávek byly k dispozici jiným osobám. Zpětně viděno, možná to byla nejlepší rada, jakou tehdy mohl dát, protože jak se tehdy prořekl, tak v podstatě on sám neznal nějakou osobu, které by v rámci těch policejních struktur mohl natolik důvěřovat, že by byla jistota, že se ta informace nedostane prostě té druhé straně. Tak touto optikou možná, byť se to může vidět jako neprofesionální, tak to byla možná nejlepší rada, jaká mohla být poskytnuta. Ale pochopitelně ve standardním právním státě by bylo vhodnější, aby to zajišťování důkazů prováděly bezpečnostní složky. Dostala se vám nějaké satisfakce od lidí, kteří tenkrát jak si vám nenaslouchali nebo nedali za pravdu, myslím premiéra případně, které dáme jiné kruhy politické? Ze strany pana premiéra on mě obvinil z nějakých prostě nekalých úmyslů bezprostředně vlastně po té, co ty nahrávky byly zveřejněny a ve chvíli, kdy jsem se proti tomu ohradil, tak následně se omluvil, aspoň prostřednictvím Hospodářských novin. Takže toto možná nějaká dílčí satisfakce byla, ale pokud by ta vláda měla opravdový zájem na boji proti korupci, tak si myslím, že tou satisfakcí by muselo být zrušení toho rozhodnutí dřívějšího ministra odvolat mě z funkce, protože k tomu nebyly dány žádné legislativní důvody.
A to se nestalo, takže na základě toho se domnívám, že příliš silná ochota chránit ty, co na něco nekalého upozornili ze strany vlády, nebylo. A možná ani není ještě. Myslím, že ani soudní dohra nebyla některá efektivní, protože si vzpomínám, tak pak trestní stíhání bylo zastaveno, respektive soudní řízení. Zatím nepravomocně. Ono to bylo zproštěn obvinění před obvodním soudem, ale státní zástupce podal odvolání, takže to ještě bude řešit městský soud. Přiznám se, nemám nějaký univerzální recept, asi těch variant může být více. Může to být dáno třeba výchovou v rodině, kdy pokud to dítě vidí třeba u svého táty, že se zachoval statečně v některých situacích, tak to dítě může inspirovat někdy tím vzorem, jak jsem říkal, může být nějaká postava třeba i historická. U mě možná, když jsem také nad tím ještě přemýšlel, tak samozřejmě nějakou roli hrála i víra, protože pokud by člověk samozřejmě měl obavu z nějaké negativní odvety a neměl by prostě jinou perspektivu do budoucnosti, tak by ho to také mohlo paralyzovat. Takže asi těch variant nebo toho, kde vlastně nějak se ta odvaha může vypěstovat, tak asi bude více, ale aspoň když bych to já posuzoval u sebe, vždycky je to asi nějaký další proces, není to něco, co by přišlo jak mávnutí proutkem. Asi je to taky o tom, že člověk prochází různými životními situacemi a já když to vezmu třeba u sebe, tak pokud bych třeba neprošel některými situacemi na Fondu národního majetku, kdy už jsem poprvé vlastně upozornil na nekalé praktiky v souvislosti s privatizací investiční poštovní banky, pokud bych neměl nějaké zkušenosti ze soudních a správních řízení z doby Komise pro cenné papíry z České národní banky, tak bych se zřejmě asi nezachoval tak, jak jsem se zachoval ve státním fondu. Asi se to nedá úplně měřit, já to můžu říct spíš z hlediska nějakých svých pocitů a to ještě bych rozlišil možná ten aktuální stav, jak ho vnímám, od nějakého trendu a někdy možná může být pozitivnější ten trend, než to, v jaké fázi se zrovna ta společnost v tuto chvíli nachází. Z hlediska toho trendu vnímám, že rozhodně nastal posun. Třeba oproti tomu roku 2010, kdy opravdu mi to připadalo hodně zabetonované, alespoň v tom prostředí. A uvedu to na zcela konkrétním příkladě, když v podstatě jsem byl suspendován na Státním fondu životního prostředí, tak byla velká snaha mě izolovat od ostatních vlastně spolupracovníků na Státním fondu. Byla snaha, aby nějaké další osoby nevypovídaly u soudu tak, jak vlastně by mohlo být v neprospěch potom bývalého ministra a jeho poradce. A stačilo, aby se se mnou nějaký zaměstnanec, zaměstnankyně zastavili na chodbě a už další měsíc byli bez odměn. Takže to pak vedlo k tomu, že úplně hmatatelně bylo cítit strach ze strany těch lidí vůbec se mnou komunikovat v rámci fondu, tak tady ten stav se rozhodně změnil významným způsobem za ty 2 roky, respektive 2,5 roku. Bylo to vidět i na řadě jiných kauz, že se hodně lidí od té doby ozvalo v souvislosti s nějakým nekalým jednáním, kterého ti lidé byli svědci. Takže vidím tady určitě progres v té občanské statečnosti proti tomu stavu, jaký byl třeba v tom roce 2010. Nicméně zase ve srovnání s tím, co je třeba dneska v Bulharsku nebo v některých jiných zemích, kde opravdu ti lidé už prostě nemají strach, jdou do ulic a nenechají si líbit určité věci, tak proti tomu si myslím, že stále ještě jsme trošku pozadu. Je to i mentalitou českou, nebo jak to vidíte? Možná, no, tak říká se, že
Češi vždycky tak jako měli tu tendenci čekat za bukem, jak to dopadne, a pak teprve, když už bylo jasnější vítězství, tak se přidávat na tu správnou stranu. Ale říkám, možná je to o tom, že jako společnost musíme prostě dospět do určitého stádia, zbavit se nějakého toho negativního dědictví minulosti, kdy si myslím, že za toho komunismu to bylo hodně sešněrované a každý, kdo se nějak ozval, tak byl po zásluze potrestán, takže jestli tam se vybudovala tady ta atmosféra toho strachu, tak samozřejmě to může nějakou dobu trvat, než vlastně se ta nová generace už tady tohoto zhostí. Dovedu si představit, že pokud by více studenti byli seznamováni právě s tím, jak se zachovaly různé osobnosti historicky, statečně, anebo i s tím, co třeba vidíme v současné době v některých státech, kdy si ti lidé skutečně nenechají líbit to, že jsou třeba předražené ceny některých služeb a podobně, tak by to mohlo prospět té odvaze nebo tomu, aby se ti lidé jaksi pozvedli. Asi by hodně záleželo na těch kritériích toho posouzení, protože pokud by nebyly třeba úplně vhodně zvoleny, tak to může vést k nějakým zavádějícím úsudkům. Z mého pohledu může být velmi dobré kritérium třeba pro pány ministry to, jestli se rozhodnou využívat institutu cílových odměn, které dneska zákoník práce zná, právě pro osoby, které díky svému upozornění uspoří nějaké veřejné prostředky. A statistiky, které mám k dispozici, tak jednoznačně ukazují, že problémem české veřejné správy, ale taky samospráv, není až tak to, že by měli nějaké přemrštěné mzdové náklady, ale zpravidla jsou to ty jiné náklady na ty ostatní služby v uvozovkách, a ty často převyšují ty náklady mzdové, a jsou to různé ty IT služby, konzultační, poradenské, právní a jiné neuchopitelné, ale někdy velmi drahé prostě veřejné zakázky. Takže z mého pohledu by velmi dobrým testem bylo to, pokud by nějaký vedoucí představitel státní správy, ať už ministr nebo ředitel nějakého státního fondu, státního podniku, vypsal, řekněme, soutěž o cílové odměny právě s cílem uspořit ty veřejné prostředky na těchto typech nákladů. Pak bych takového člověka považoval za certifikovaného v oblasti boje proti korupci. Pokud by to byly jenom nějaké, řekněme, méně kvantifikovatelné ukazatele, tak tam může být velká polemika o tom, zda to má či nemá dostatečnou vypovídací schopnost. Samozřejmě pokud ten ministr, jo, například by chtěl jednat velmi sofistikovaně a tu v vozovkách špinavou práci nechával dělat různými svými poradci a lobbysty, tak může to být někdy asi problém, jak ty kritéria nastavit. Domnívám se, že určitě v tom boji proti korupci může velkou roli sehrát aktivita občanské společnosti v souvislosti třeba s iniciativou rekonstrukce státu. Se ukazuje, kolik politiků má vlastně obavy z toho, že občanská společnost se probudí a začne trošku bedlivěji sledovat kroky jednotlivých politiků. Takže myslím si, že toto je důležitý takový předpoklad, aby lidé ve společnosti nebyli pasivní, ale aktivně se zajímali o veřejné dění, aby aktivně
sledovali to, jak politici hlasují u konkrétních zákonů, jestli opravdu v rámci jejich úřadů dochází k úsporám veřejných prostředků, a v okamžiku, kdy cítí, že je poškozován ten veřejný zájem, tak aby si to nenechali líbit, aby prostě nepřistupovali k těm věcem pasivně, nečekali, že někdo jiný za ně něco udělá, ale aby do těch věcí šli a pokud možno ve spojení prostě s dalšími podobně smýšlejícími lidmi. Tak byly tady rozhodně negativní nějaké konotace z minulosti, to si myslím, že se postupně daří nějak překlenovat, že v podstatě já osobně to udavačství vnímám jako jednání, které se děje za zády někoho a prostě je motivováno spíš nějakými negativními prvky s cílem prostě dotyčné osoby nějak ublížit a podobně. Na straně druhé, pokud člověk se setká s nějakým nekalým jednáním a má tendenci tu osobu, která vlastně je zdrojem tohoto jednání, korigovat, a ta osoba prostě opakovaně nehodlá nějak ustoupit, jo, z toho nátlaku, a to oznámení je potom činěno ve veřejném zájmu, aby se ochránili třeba veřejné prostředky nebo jiné hodnoty, tak myslím si, že už ten pojem whistleblower má v té naší společnosti spíš ty konotace pozitivní. No a já jsem rozhodně rád, že se rozšiřuje okruh těch osob a že je to napříč tou společností, že to je z nejrůznějších vlastně oblastí společenského života, kde se různé osobnosti vlastně rozhodly ozvat, postavit se na odpor těm nekalostem a nenechali si líbit právě tady ty nekalé praktiky, takže to rozhodně vnímám jako pozitivní, že se okruh těch osob rozšiřuje.